Radíme, začnu pozitivně. Ty jsi prakticky po roce se objevil v základní sestavě. Jaké to pro tebe bylo? Tak samozřejmě jsem rád, protože pro hráče tohle to je asi nejhorší, co může být, když prostě nehraje a pořád se to zranění vrací, takže jsem strašně rád, že jsem mohl nastoupit do začátku a i když samozřejmě to nebylo, nebo ten výsledek nebyl podle našich představ, tak pro mě to je velká radost, že jsem nastoupil. A hřiště si vydržel 70 minut, cítil ses dobře, bylo všechno v pohodě? Jo, tak to se ptali, jak vypadám, kolik vydržím, tak asi bych ještě něco vydržel, ale rozhodli se, takže jsem rád, že jsem těch 70 vydržel. Jak jsi zmínil důvod radosti, ale po zápase nemáme, proč tomu tak bylo? Tak samozřejmě, kdybychom dali ten třetí gól, nebo 2-1, nebo 1-0, tak tři body bychom měli a určitě by to bylo veselější, ale bohužel jsme vždycky vedli a potom jsme inkasovali, takže určitě zklamání. Co je třeba teďka do těch zbývajících čtyřech zápasů udělat, abychom je zvládli a s jakým do nich jdeme cílem? Tak samozřejmě, že ty zápasy teď v té nástavbě jsou těžký, nebo samozřejmě ty soupeři jsou nejlepší, kteří jsou a těžko říct, no, tak dá si o gol více nebo prostě jakoby nedostat. Samozřejmě, teď nechci říct, vždycky se nějaké chyby objeví a bohužel jsme byli potrestáni, ale těžko říct, samozřejmě ono se to teď lehce říká, jak hrát nebo ne, to podle soupeře, jak hraje, takže uvidíme. Teď máme doma Olomouc, musíme se nachystat na ní a zase hrajeme doma, tak já věřím, že přijdou fanoušci, kteří nás dneska super podporovali, jim patří velký dík a doufáme, že to zvládneme.